Úspěšný závodník z nedaleké Třebihošti. Král své kubatury, který je po celou svou sportovní kariéru věrný dvoutaktním motocyklům. Na hořickém okruhu 300 zatáček Gustava Havla ukořistil vzácnou sbírku zlatých věnců. Doposud jich získal 10, poslední v roce 2019 a spolu s legendárním Bohumilem Stašou je na vrcholu historické tabulky v počtu hořických vítězství. Letos, v případě dalšího primátu, se může stát absolutním rekordmanem. Naším hostem v rozhovoru je zkušený motocyklový závodník Patrik Kolář. Nacházíme se v motoservisu Patrika Koláře ve Verdeku. Já tady Patrika vítám, je naším hostem, ahoj. Já tebe taky, ahoj. Patriku, jak se ti daří? Dobře, myslím si, že dobře. Máš hodně práce, což tady můžeme, máme možnost vidět. Dokázal ses vůbec adekvátně připravit na letošní sezónu? No, zatím špatně, no. Samozřejmě mám spousta práce a na svý stroje není vůbec žádný čas, no. Je to takový mizerný. Jak vidíš letošní sezónu, jaký máš cíle? Protože teď seš vlastně stojíš na prahu, máš za sebou první závody v Brně, tak jak je hodnotíš? Tak Brno pro mě dopadlo úspěšně, dvakrát jsem tam vyhrál, ale obsazení naší třídy bylo teda samozřejmě slabý. To teďka až v Uherském Hradišti to bude podstatně lepší, si myslím. A nakonec závod dopadl dobře, nemůžu říct nic špatného. Nebyl jsem ale moc připravený, ale dopadlo to dobře. Jaký máš obecně cíle? Asi je zbytečný zmiňovat asi nejvyšší, ale přesto se tě zeptám. No, vždycky ty nejvyšší. Já žádný jiný cíl nemám. Vždycky ta nejvyšší a dělám pro to maximum. No. Tak zmínil jsi, že tě čekají závody v Uherském Hradišti. Potom už přijdou na řadu Hořice, tak na ně se určitě hodně těšíš. Na Hořice určitě, i do Uherského Hradiště se těším. Ale Hořice je srdcovka, takže určitě tam absolutně nejvíc. No. Tak vlastně v loni v srpnu jsi měl pád v Hořicích. Všichni očekávali, možná i ty sám, že klapne konečně ten 11. rekordní titul, tak s čím jdeš do těch letošních závodů? No, vyhrát v Hořicích. Žádný jiný umístění bych nechtěl. Chtěl bych opravdu vyhrát. Samozřejmě, že k tomu je hrozná hromada práce a hlavně štěstí, jo, k tomu všemu, aby se vůbec něco takového povedlo. Protože to není úplně jednoduchý a doufám v to, že to dopadne letos. Loni to nevyšlo, samozřejmě jsem s tím počítal, že to dopadne. Měl jsem to i tak naplánovaný, ale nevyšlo to, to se stává někdy. No. Startovní listina je nabitá, sleduješ tu konkurenci? Moc ne, nemám moc času, i když jako mám nějaký drobek přehled, kdo tam je, kdo tam není, ale nevím teďka úplně přesný čísla, kdo a jak tam je, to nevím. Ty znáš hořickou trať jako svý boty, když to tak řeknu. Možná bys mohl už jet po slepu. Jakou část okruhu máš nejradši? Nevím, jestli nejradši, ale myslím si, že je to jedna z nejděsivějších zatáček a to je u křížku. Mm-hmm. A je tam prostě jenom takovýho adrenalinu, že o tom je hezká ta zatáčka. Nějakých tam je víc, její kudrnáčovka je hezká. Celkově ten okruh je fantastický, takže opravdu na lepším okruhu já jsem nejezdil ještě nikdy. Pamatuješ si svůj první start v Hořicích? Pamatuju. Samozřejmě jsem se tam hnedka válel. Ne mojí chybou vyloženě, ale bylo to na motocyklu Metalex po tátoj. A ten se mě právě přímo na křížku nahoře na vrcholku zadřel a tam jsem putoval do lesa. Zmínil jsi svýho tátu, tak vy jste vlastně celá motorkářská rodina. Jakou máš podporu vlastně celkově z rodiny v závodění? No, tak podporu mám asi zřejmě dobrou, i když nemůžu, jako samozřejmě táta mě k tomu přived, bez něho bych asi nezávodil dneska. Závodím díky němu, protože jsem se od mala kolem toho motal. A to podporu ze strany přítelkyně a všech okolo mám určitě dobrou. Ty ses vlastně netajil tím, nebo obecně se říká, že ses učil od Nestora vlastně hořických závodů Oldřicha Podlitného, tak jaký máte vztah spolu? Pomáháte si třeba? Tak s Oldiákem si myslím, že jsme dobrý kamarádi, opravdu dobrý kamarádi. Pomáháme si ve všech směrech. On, když i já potřebuji třeba na servise pomoct, tak přijede, pomůže.
a na trati jsme proti sobě, ale jinak jsme kamarádi opravdu, ať z mý strany, ne, tak z jeho si myslím, že opravdu si vyjdeme vstříc vždycky. Hmm. Ty jsi věrný vlastně dvoutaktním motocyklům, jak pozoruješ ten vývoj během těch let v této kubatuře? Vývoj, nevím, jakým směrem to myslíš. Myslím, jestli se ta kubatura nějakým způsobem jako třeba i motorově posouvá, nebo jakou vidíš budoucnost? Posouvám. Samozřejmě, že vývoj jako takovej se zastavil, že jo? Takže spíš dneska to je v našich rukách, různý úpravy a výmysly, co zkoušíme. Nebo nejenom já, samozřejmě je spousta kluků, který to, ale já dělám různý pokusy, aby ta motorka fungovala líp, takže je to spíš dneska už v našich rukách, není to v tom, že by si někam šel, koupil to, namontoval a fungovalo to, takhle to už bohužel dneska není. Takže ten vývoj už je jenom v nás, no, jako v rukách, jako takovej, dneska už to asi moc dobře nejde. Asi zřejmě ty dvoutakty umřou dřív nebo později, ale přijde z mýho pohledu jednou doba, kdy potom ty lidi zase začnou to hrozně toužit, protože si myslím, že no, jsou to motorky opravdu z mýho pohledu nejlepší, nejhezčí, jak je to dvoutakt, tak to prostě je ono. No. A nevím, samozřejmě náhrada těch čtyřtaktů je to takový, víš jak, no já tvrdím to, že čtyřtaktní motorka je pro lenochy. Protože na tom nemusíš dělat vůbec nic, můžeš chodit po depu a neřešit vůbec nic. Tady u toho se v tom musíš furt hrabat, abys tu motorku připravil, jak na tryskování a tak dále, v různých úpravách, aby to vůbec objelo nějaký kolo. Plánuješ třeba v budoucnu přejít do jiné kategorie, nebo o tom vůbec nepřemýšlíš? Přemýšlím určitě, já jsem si proto i pořídil 600, abych se nějakým způsobem drobek připravil, i když samozřejmě s mým vytížením to je hrozně těžký, jo, takže na to je hrozně málo času. Mám tuhle tu přípravu takovou, že kdyby náhodou prostě došlo k tomu, že vlastně už na těch tratích se nesejdem v nějakým rozumným počtu, tak samozřejmě přejdu, no, ale nerad, protože... Zatím to neplánuju. Zatím to neplánuju, ale mám tu 600 z tohohle důvodu, že opravdu, když se chceš vyloženě extrémně pobavit, že nemusíš nic dělat, což já tady sdílím, mám práce moc, furt, a chci si odpočnout, tak je to fajn, přijdeš na okruh a jenom jezdíš a nic neřešíš, dolejváš benzín. Ale to ano, neplánuju, chci zatím zůstat u tohohle, protože si myslím, že my dvoutaktáři všichni celkově, tak jsme nadčenci v tomto směru. Jak probíhá tvoje příprava na závody a bude třeba o to speciálnější na Hořice? Jak probíhají třeba poslední dny před závody u tebe, když ještě musíš vlastně hodně pracovat, připravovat si motorku, dá se říct? No, u mě právě tragicky, protože já většinou šroubuju všem ostatním, potom ještě vlastně klasickým zákazníkům, který vlastně ke mně přijdou s motorkama, a potom teprve se můžu věnovat svý. A já to mám hrozně špatně, protože opravdu já začínám na svý motorce dělat tak ve čtvrtek večer, a ta příprava je hrozná, protože to nespím potom dva dny a dělám jenom na svým, aby to fungovalo, takže já to, s tou přípravou to mám hrozně v tomhle směru. Když začneš třeba opravdu myslet už na ty závody, kdy tu hlavu jakoby v úvozovkách přepneš a myslíš už na to, jak stojíš na tom startovním roštu, potažmo na tréninku a soustředíš se na tu jízdu. To většinou je až tam na místě, dřív ne, protože na to nemám furt dost času, no. A přitom je tam na místě ještě spousta úkolů, kolikrát, který řeším ještě vlastně, protože pro zákazníky a to, tak to řeším spousta i hovorů ještě na závodech, takže jsem furt v jednom kole, no. Ale je to většinou až tam, no, až když se tomu začnu plně věnovat, tak už tam.
Zmínili jsme, že ty jsi vlastně z motorkářské rodiny, partnerka vlastně taky jezdí, nebo... Taky. Jak ty se na to díváš? Nemáš o ní strach třeba, když ji vidíš na trati? No. To je šikovný pilot, bych řekl, a i docela zodpovědný, takže si myslím, že jezdí bezpečně, dobře. Takže si myslím, že to... Děti, chtěl bys z nich mít závodnice? Máš dvě holky? Mám dvě holky. Tý mladší asi zřejmě se něco vyklube, s tou starší ne, to máme samozřejmě motorku, podporuju je v tom, nebo stejně nic jiného asi ze mě nevyleze než motorka. Ale tam ta starší, co to tam jezdila na výlety, tak ta mladší, to je takový větší rošťák, takže z ní možná někdy něco, ale nevím, jestli by se tomu věnovala plně, ono to právě obnáší spousta času, náročnosti, finanční oběť a tak dále, takže... Ale když samozřejmě budou chtít, tak je v tom podpořím. Mm. Ale to, abych je do toho nutil, určitě ne, jestli bude hrát tenis a nebude jezdit na motorce. Těšíš se třeba na letošní Hořice i z pohledu diváka? Jaký třídy tě třeba budou nejvíc zajímat, pokud teda stihneš se dívat? Jaký třídy? No, já mám hrozně rád dvoutaktní třídy, takže určitě Sport Production asi si nenechám jít pár kol. Podívám se asi na všechny, jak to jsou šestky nebo litry, samozřejmě to je taky pěkná třída obsazená. Hmm. Tak asi z těch třech tříd to jsou nejoblíbenější mý. No. Na svoji třídu se dívat nemůžu, takže ne, jinak na to bych se šel podívat určitě. Ale tyhle. Máš favority nebo oblíbence, kamarády, kterým budeš fandit, nebo který tipuješ na ty přední pozice, ať už v jakýkoliv kategorii? Tak mám spousta přátel, bych řekl, ve všech třídách a oblíbence, nevím, jak bych to popsal. Tak máš třeba šestistovku, tak budeš koukat na supersporty třeba, tak koho tam třeba tipuješ jako hlavního favorita? Tak myslím si, že hlavním favoritem tam bude Marek Červený, v šestistovkách asi. Někde na dalším umístění, nevím, Najman určitě bude vepředu a další, kdo tam ještě jede z kluku. To asi tak všechno. Z litru bude Kamil Vláňu, typoval vpředu někde. Je tam spousta zahraničních jezdců. Je, i když... Nevím, jestli bych tady rozváděl situaci se zahraničníma jezdcema, ne to. Nic proti ním nemám. Samozřejmě Didier určitě bude vepředu taky. Fandím našim klukům, nefandím žádným zahraničním jezdcům. Proč? Protože jsem Čech a budu fandit našim lidem. Mám to, jsem spíš pročeský. Takže asi takhle. Jaký máš cíle do budoucna, ať už osobní, pracovní nebo sportovní? Kam bys to chtěl dotáhnout? Tak co se týče sportovních cílů, tak to víme. Chtěl bys 11. vítězství Hořicí, chtěl bys vyhrát, co se dá. To bych chtěl, no, docílit. Sportovních úspěchů, pracovních nevím, no asi zůstanu tady v dílně, to tak vypadá, budu šroubovat do důchodu, bych typoval. A sportovních úspěchů, jenom abych jezdil úspěšně, asi zřejmě, i když samozřejmě všichni stárneme, takže i ty úspěchy určitě začnou nějakým způsobem upadávat, protože to stáří, ne že bych se chtěl házet do starého železa, no, ale ta bojovnost určitě, nebo spíš ten rozum drobek, tak ubírá na tom, no, všem. A jezdit, no, dokud mě to půjde, tak závodit budu. Tak my tě můžeme ujistit, že do starého železa rozhodně nepatříš. Jak je to se sponzorstvím? To je drobek složitější situace. Není to úplně jednoduchý dneska.
někoho sehnat, protože jsou to, ale mám pár kamarádů, který mě podporují, ať se jedná o pana Podzimka, tady z Bílý Třemešný instalatérství, tak Pavla Roháčovýho, taky velký kamarád a opravdu díky nim dneska závodím, jináč už bych dávno nezávodil, protože mě podpořej ne stoprocentně, ale já nevím, plácnu půlkou, půlkou mě pomůžou určitě 50% vlastně finančních výdajů. Kromě vlastně té svý motorky, toho závodního stroje, ty připravuješ stroje i pro vlastně svoje konkurenty, nebo jezdce v jiných třídách? Taky samozřejmě připravuju, pomáhám, když samozřejmě různý rady rozdávám, já jsem vždycky chytrej teda, ne že by to, ale tak mám dost zkušeností, takže pomáhám, no, ať třeba Marek Zíma, kdokoliv, kdo i se štertakníma motorkama klukům pomáhám dost lidem a radím, co to s mýma zkušenostma, co tady mám, tak určitě jim je vždycky podporuji nějakým způsobem. No. Že máš třeba navrch oproti konkurentům ve své třídě, když se to dá, jestli se to dá takhle říct. V čem si myslíš, že na ně jako třeba v těch Hořicích nejvíc získáš? V jakých pasážích nebo zkušenostma a tak dále? Nevím, jestli to je zkušenostma. Mám určitý situace, kde si myslím, že jsem rychleji, když ono, prosím tě, to je hrozně těžká otázka, protože dneska už tam je opravdu rychlej, spousta kluků, ať se jedná o Oldu, od Edra, o Gremra, jo, opravdu tam jsou rychlí ty kluci, všichni poměrně, Savinkov už nejede, že jo, asi zřejmě, co vím, tak to, ale to jsou všechno rychlí kluci, který to, mám určitý pasáže, kde si myslím, že jsem hodně rychle a kde umím zabrat a drobek cuknout. A to je asi u křížku, ale není to pravidlem, prosím tě. Umějí to jet všichni, jako nejsem jediný, kdo by to tam neuměl jet, no, mám. Takže takhle. Zmínil jsi ještě Oldřicha Podlipného, co říkáš na jeho výkony, třeba i v jeho letech. Chtěl bys třeba jít v jeho šlépy? Chtěl bys závodit takhle dlouho a takhle kvalitně? Tak určitě, podívej se na něj, dědek a přitom furt ale umí jet, jo. To jako tomu neodpáře vůbec nikdo, jako myslím si, že jede moc dobře na jeho věk a to opravdu šikovnej chlap, opravdu a určitě. Kdyby mě to chtělo ještě jezdit v jeho letech, tak bych byl za to jedině rád. No. Podporovat tě na závodech bude rodina i tvůj otec, který vlastně je taky motocyklovým závodníkem. Radí ti třeba před každým závodem, nebo probíráte spolu závody? Probíráme. Probíráme spousta věcí, řekl bych, že s tátou vždycky všechno. Ať to můj táta je šikovný řemeslník a to od něho jsem se vlastně i ty všechny věci naučil a takže můžu s ním probrat všechno, jezdectví, tak nastavení motorky, opravdu v tomto směru určitě to je super, no, protože se můžu na něj obrátit s jakoukoliv otázkou. Když ještě srovnáš motorky svých konkurentů ve své třídě, tak dá se říct, že třeba víš nebo tušíš, že někdo má silnější motorku, rychlejší? To stoprocentně. Je tam Christopher Edr, určitě má podstatně kvalitnější, rychlejší motorku. Grémer Stefan, taky podstatně rychlejší motorku. Ono, drobek, taky problém je opravdu u mě ten, že ne, že by mě to jelo špatně, takhle to říct nechci, ale je problém v té mý přípravě, jo? Že nejsem schopný se té motorce dostatečně věnovat, že se věnuju v
furt okolo všemu, no protože tak víš jak, no, z něčeho žít musíš, takže musím opravdu nejdřív vydělat peníze, abych potom někam mohl jet, takže na tu moji motorku zbývá hrozně málo času a to, ale tyhle ty kluci na těchto motorkách jsou určitě podstatně o to mají kvalitnější a rychlejší, o tom nebudeme diskutovat. Uvítal bys třeba posilu do svého týmu, nebylo by to jako záhodno třeba, aby ty ses mohl víc soustředit na ty samotné závody a nepracovat v podstatě do poslední chvíle na přípravě toho závodního motocyklu? Uvítal, akorát, že ono to není tak úplně jednoduchý, jo. To, jako k tomu musí mít člověk drbek vztah a opravdu lásku, aby si se kolem tebe i motal a ten čas si na to uvolnil. A těch obětavých lidí už dneska moc není, jako který by chtěli takhle se tomu věnovat a to. A, takže v tom je to problém, no, drbek. Takže tohle je třeba apel na lidi, kteří by ti chtěli pomoct, aby, určitě, aby se ti určitě pozvali. Kdyby někdo chtěl a měl zájem, ale samozřejmě dělal věci, ty, které mě pomůžou, jo? Ne, že se mě začne hrabat hnedka, takže by si mysleli, že se mě začnou hrabat do motoru, tak to ne, budou prostě bohužel makat všechno okolo, aby mě se ulevilo určitě, no, ale samozřejmě kohokoliv bych bral, jako, protože to těch lidí není nikdy dost, nikdy málo, nebo dost, nebo jak se to říká. Dobře, tak my ti budeme fandit, přejeme hodně úspěchů a brzy na viděnou. Já děkuju, no, budu se snažit a doufám, že to všechno dobře dopadne. No.